Přijměte pozvání na letošní Noc kostelů, která bude probíhat v pátek 9. června v téměř 200 církevních objektů v litoměřické diecézi. V samotných Litoměřicích pak ve 12 kostelech a modlitebnách. Uskuteční se zde již po 8. a opět nabídne bohatý program. Koncerty, prohlídky, přednášky, výstavy, modlitby, meditace, čtení poezie i biblických textů ve velkých katedrálách až po malé kaple. Podrobný program na stránkách biskupství litoměřického dltm.cz nebo na nockostelů.cz.